Dobrý den, já jsem robot. XR534 a jsem na to patřičně hrubý. Oprava hrdý. Lidé totiž dnes žijí život v době, kdy jim roboti, jako jsem já, mohou značně usnadnit život. Pardon, musím se ještě malinko nakalibrovat. Kalibrace. Nacházíme se na Fakultě životního prostředí České zemědělské univerzity v Praze a mojí dnešní misí bude seznámit vás se svými robotickými kamarády, kteří na rozdíl ode mě umí vařit, oprava, létat. Vědce navštívíme, kteří s pomocí dronů dokáží provádět úžasný salát, oprava, výzkum. Ahoj, já jsem robot. Ahoj, já jsem Petr. A nejsi náhodou vědec, který se zároveň zabývá pilotáží dronů? Ano, to seš tu správně. Výborně, takové hledám. Zajímalo by mě, je vás tady víc, nebo jsi tu sám? Ano, mám tady pár kolegů. Takže jsi v nějakém týmu, kdo jsou vědci a zároveň i letci. Ano, ale není nás mnoho. Dobře. A k čemu ty drony využíváte? Třeba konkrétně v tomhle projektu, na kterém právě pracuji, tak využíváme drony k tomu, že monitorujeme zdravotní stav vegetace a obecně se snažíme monitorovat stav krajiny. A k tomu vám pomáhají ty drony tím, že to dokážou takhle úžasně nasnímat? Jo? Ano, ten dron dokáže snímat jednotlivé obrázky. Vidíš, že jsou tady ve vzduchu nad tím povrchem a ty jednotlivé snímky potom zpracovávám v speciálním softwaru a vytvářím z toho různé modely. Dalo by se tohle vůbec dělat, kdyby drony neexistovaly? Já si myslím, že ne, jelikož právě v tomhle případě my využíváme ten potenciál v tom, že drony dokáží snímat v tak podrobném rozlišení. Kdybych se chtěl podobnému výzkumu a lítání taky věnovat, co bych pro to měl udělat? No nejlepší, co bys mohl udělat, je, kdyby ses přihlásil tady k nám na katedru geoinformatiky a územního plánování na náš relativně mladý obor, který se právě týká geoinformatiky a dálkového průzkumu země. Děkuji. A je možnost si teďka zalétat? Určitě. Fakt? Skvělý, tak jdeme. Tak. Teď mě napadlo, čistě teoreticky. Kdyby náhodou ten dron z velké výšky nabořil rovnou do země, co by se stalo? No, tak samozřejmě by se rozbil. A kolik stojí takový dron? Záleží na jeho velikosti, ale většinou si to představ jako takové středně velké auto. A mohl bych si ho zkusit pilotovat? Myslím si, že to není dobrý nápad. A kdybych byl student? No tak to bys tady dostal veškerou přípravu, abys to pak zvládl. Děkuji. Tak já jsem nečekal, že tady ještě někdo bude, takže kdo je ten člověk a co je to za dron? Prosím tě, to je Honza, kolega, druhý pilot. A tohle je náš největší dron, který tady máme. Konkrétně to je DJI Matrice 600 Pro a my ho využíváme k tomu, že nám slouží jako nosič termokamery. Kterou tam teďka máme připevněnou. Ano. Jo, a ještě 2 piloti je běžná praxe? U takovýchhle strojů se to tak dá říct. Jo, že to je hodně složitý nařízení, takže je to bezpečnější. Může to být tak, že jeden bude ovládat letadlo, ten dron, a druhý bude ovládat třeba jenom ten gimbal, jak to je nakloněný. To nejde samozřejmě, máš jenom 2 prsty, kterým ovládáš ten pohyb toho letadla, ale tam je spoustu pohyblivých částí ještě u toho podvěsu. Dobře, tak můžeme vzlétnout? Určitě.
Řekni mi, co my teďka vidíme na tom displeji, co ta termokamera vlastně umí. Ta termokamera nám ukazuje právě tepelné odrazy jednotlivých povrchů, které my snímáme. Teďka máme namířeno tamhle na ty lamy a vidíš, jak nám tam krásně z toho svítí. Jasně. To znamená, můžeme to brát třeba na nějakou detekci potenciální zvěře nebo nějakých zvířat. Má to ještě nějaké využití u vás na fakultě? Určitě. My to používáme hlavně, pokud třeba při projektu s kůrovcem, kdy jsme právě předpokládali, že suché nebo napadené stromy budou mít právě jinou teplotní odrazivost. To znamená, že prostě když začne ten strom schnout, tak bude právě mít jiný než ten zdravý strom tu spektrální odezvu. Jak to, že teď na tom videu nejsem? No, asi protože jsi robot. Aha. A jak je možné, že tam není vidět Honza? Zajímavá otázka. A je v případě téhle kamery jedno, jestli je tma nebo světlo? Ta kamera v uvozovkách vidí úplně stejně. Tu zajímá jenom teplota. Nicméně pro mě by to bylo daleko komplikovanější, kdybych na ten dron neviděl. Aha. Já bych ho pak nedokázal dostatečně dobře řídit. Jasně. Jaký má rádius ten dron, kam až může od tebe odletět? To je docela ošemetná otázka, ale podle zákona my ho nesmíme ztratit z dohledu. To znamená, když máš dobrý oči. A rychlost? Rychlost? Tak tenhle ten je docela rychlý. Ten dokáže i 75 km v hodině. Mm-hmm. Díky moc krát za let. A chtěl bych se zeptat, máte ještě něco jiného než termokameru? Máte ještě nějaký jiný drony? Určitě, máme jich poměrně dost. Víš, Honzo, on ti rád ukáže. Super. Můžeme jít? Tak Honzo, tenhle dron už známe, ale je tady spousta dalších, tak jestli bys námi nějak představil, prosím. Určitě. Tohle je největší člen naší rodiny. Termovizi si už viděl. Máme k němu ještě jednu kouzelnou krabičku, kameru, která snímá infračervené části spektra, na nejvíc hodná k detekci stresu, typu stresu rostlin nebo druhů, rozlišení druhů. Jak si mám představit vystresovanou rostlinu? Stresovaná rostlina je taková, které zpravidla něco chybí. Může to být nedostatek vody, může to být nedostatek živin, nebo naopak jí může něco přibývat, což v poslední době je typicky třeba kůrovec. Aha. Jak můžete pozorovat kůrovce, když kůrovec je asi takhle prťavoučkej, jak ho můžete pozorovat z dronu? Máš pravdu, kůrovec je skutečně miniaturní brouk, nicméně jeho projevy jsou poměrně zásadní, prakticky likviduje vodu v tom stromu a my nedetekujeme kůrovce, ale projev toho kůrovce na tom stromu, který začíná chřadnout, až umře. Pak máme menší stroje, ty vidíš tady před sebou, to jsou ty dva bílé. Jsou v zásadě stejné, jediný rozdíl je v kameře, kterou mají pod sebou. Jedna kamera, tu znáš, ta je klasická kamera, která snímá v viditelném spektru, tak jak vidí lidské oko. Druhá kamera, která je kousek složitější, která snímá v různých částech spektra, což je krásně vidět na tomto záběru, kde máš 6 různých čoček, takže snímáme v několika různých částech spektra. Aha. Opět jsme schopni tím rozlišit například vegetaci nebo příčinu stresu vegetace a podobně. Pak máme ještě nejmenšího člena rodiny, který slouží víceméně k testovacím letům a k zacvičení pilotů. Aha, jasně. Takže na tom bych začínal, kdybych se chtěl dostat tamhle k tomu. Přesně tak. Máš nějakého svého oblíbence, na kterým tě baví lítat nejvíc? Paradoxně je to ten nejmenší, člověk si s ním užije nejvíc zábavy a způsobí nejmenší škody. Aha. Může lítat i uvnitř? Teoreticky ano. Jo. A to, co je za mnou,
To jsou taky drony? Já jsem nikdy neviděl dron, který by vypadal jako stíhačka. To jsou taky drony. V zásadě všem typům dronů říkáme bezpilotní systémy. Tohleto konkrétně je bezpilotní systém křídlového typu. Skládá se z trupu, z těla, to je ta středová část, a z 2 křídel. A může se použít pro podobné aplikace jako ty drony, o kterých jsme už mluvili. Máme tu 2 základní typy. Jeden klasický, již tradiční, velmi jednoduchá konstrukce, přičemž ze spoda máme ten zajímavý článek, který nás právě zajímá, což je ta zmiňovaná kamera, která buď snímá v té viditelné části, anebo i v dalších částech spektra. Výhoda takovýchto prostředků je především v tom, že oproti těm klasickým dronům, jak se říká, jsme schopni nasnímat mnohem větší rozlohy nebo ho poslat na větší vzdálenosti. A co se výšky týká, tak to je jedno. Co se výšky týká, tak se zpravidla pohybujeme v menších stovkách metrů, přičemž současná legislativa nám deklaruje nějakých 300 metrů. Jasně. A tohle to je co? Tohle to je speciální kamera do novějšího modelu toho samého křídlového typu. A tip této kamery je v tom, že je schopná snímat jak viditelnou část spektra, to znamená, jak když se díváš okem, ale i projevy teploty. To znamená, že to je kombinace termovizní kamery a kamery klasické. Ještě mě zajímalo, jak daleko dokážou tyhle jak jste říkal, bezpilotní systémy dolétnout oproti těm dronům. Tyhle ty systémy dokážou letět stovky metrů a pokud se bavíme o ploše, pokud bychom snímovali les, tak jsou schopni nasnímat jednotky kilometrů čtverečních, což je poměrně velká rozloha. Ve vzduchu se vydrží hodinu až hodinu a půl podle podmínek, podle teploty, podle větru, což je právě jejich obrovská výhoda oproti těm klasickým prostředkům, o kterých jsme se bavili, který vydrží ve vzduchu nějakých 20, maximálně 30 minut. Jasně. Ale jsou míň variabilní asi i ta kamera, ne? To prostě jako takový kombajn, který sbírá prostě snímky. Přesně tak, musíme se de facto spokojit s nějakými navrženými řešeními, zatímco u těch klasických koptér si můžeme přizpůsobovat podle aplikace. Tak Honzo, já ti moc krát děkuju. Já ti taky děkuju a pokud máš zájem, tak ti ukážu ještě nějaké zajímavé snímky z těch kamer. Zájem mám. Dobrý plán. Takže tohle je počítač, do kterého vy ukládáte nazbíraný data. Přesně tak. Tohle je mozaika ve viditelném spektru, školní zemědělský podnik kousek od Lán. A tohle už je termovizní mozaika z kamery, o které jsme se před chvílí bavili. Termo, záznam. Přesně tak. Proč ty barvy, proč je to tak různě barevný? Světlejší místa značí vyšší relativní teplotu, zatímco ty chladnější místa chladnější teplotu. A třeba tahle fialová? Tahle ta tmavší barva, nižší teplota pravděpodobně značí vyšší vlhkost. A naopak ty nejsvětlejší body? Ty nejsvětlejší body, ty umělé povrchy značí vysokou teplotu. Stop! Přehřívá se můj paměťový systém. Právě jsem dostal hlášení ze svého centrálního systému, že se přehřívám. Těch informací možná bylo moc. Rozumím, chápu, i dronům se tohle může stát. Jsem rád, že to chápeš. Děkuji, Honzo. Také děkuji. Ahoj. Ahoj. Právě jste viděli, co všechno takový overtulkovaný robot dokáže. Pokud vás láká bádat a létat s bezpilotními systémy, je pro vás tato fakulta jako stvořená. Mě nikdo vrtulku nenamontoval, takže budu muset odejít po svých. Mám nohy. Hihi, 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 hihi. Mějte se třásně. Oprava. Krásně.